Ahoj přátelé, dneska si uděláme čínu s jasminovou rejží. Ahoj, jmenuji se Petra, jsem vozíčkářka a točím videa na podporu sbírky Sen auto pro vozíčkářku Petru. Vítám tě u svého videa, snad z toho vezmi ponaučení, nebo ti to aspoň pobaví, ale bez vás to nejde, prosím. Lajkujte a sdílejte naše videa, předem díky moc. A nejprve bych chtěla moc poděkovat Autoškole King a Pavlu Gajnerovi za edukační videa, které budete mít dole pod videem nebo v komentářích. Na té čině potřebujeme kuřecí maso, pórek, tam je vzadu nakrájený, pak už tady mám rozkrájené žampiony, papriku a koření, které máte rádi. Já myslím, že každý z vás tu čínu si dělá úplně jinak, podle toho, jak má rád, tak dneska ji uvidíte, jak si děláme my. Tak já tady dokrájím ty žampiony a pak se pustím do krajního masa, což tady máme 2 plátky kuřecích prs. Děkuji. Tak teď to maso nakořením. Každý má rád své oblíbené koření. Já tam dám adžiku, trošku pepře, trošku soli. Stačí ho trocha, protože si adžice je. Trošku vody, zamíchám a dám to na pánečku. Tak maso máme nakořeněné, teď ho orestuji. Tak tam přidám žampiony s porkem. Jsem zádem a je to. No a co tady se mi to bude smažit, tak vydám vařit rýži. Maso máme orestované, trochu jsem se nechala podlejt a teď tam přidáme porek a žampiony. Zamícháme, ještě to trochu zakápnu worcesterem a sojovkou. Promíchám to a zakupím pokličku a nechám to dosyt. A mezi tím si nakrájím tu papriku, tam mám připravenou. Ještě ne. A děkuji. To je servis. Ještě momentíček, až se zbrká, že to zakápnu čistě, svou omáčku. Má větší otvor, tak jsme opatrně. No, zaklopíme a necháme chvilku dusit. No to sedí úplně. Tak. Papriku, kterou tam dáme jako poslední, ale nemusí být dlouho, tam může trošku v té čině krupat. Tlačí se nám rejže, do které jsem ještě přidala trošku kurkumy, takže to určitě bude dobré. Tak, už tam máme skoro hotové, takže tam můžeme přidat tu papriku nakrájenou, co mám tady. Pokud to fakt jenom chvilku necháme 5 minut asi povařit. A můžeme za chvilku servírovat. Možná bych poslala ještě trošku vody tam dát. Trošku. Ať to má šťávičku. Ničím jiným to nezahušťuju. Dobře, děkuji. Tady máme už připravenou rejži, takže ji slejeme a můžeme servírovat. Tak koukněte, to vypadá krásně. Tak to musím mě pochválit. Ještě jak to bude chutnat.
Zeleninka je akorát. Rejď je taky dobrá. Je to horké, ale dobré. Dobrou chuť.